Ahoj, moc vás zdravím u dalšího videa. Hodně jste si psali o nějaké video o vlasech, o péči o vlasy. A já tady mám pár produktů, které vám chci ukázat, které moc ráda používám. Tak jednak to je ta Alterna, na kterou jsem samozřejmě dost fixovaná. To spousta žen, i přesto, že mám krátké vlasy a možná ten výsledek tak dobře nepoznám, tak ale jsem je neměla krátké, vždycky měla jsem i dlouhé vlasy a právě ta Alterna pro mě byla úplně nejlepším řešením. V současné době já se snažím o nějaký růst těch vlasů, ta klasika, že jo, nechám se ostříhat úplně nakrátko, pak je chci dlouhý. Já nevím, asi to nevydržím, ale přesto za pokus to stojí. Takže mám tyhle dva přípravky, které používám. Vlastně mně stačí hlavu si mít, dejme tomu jednou za 3 dny. A tohle používám každý den. Takže tohle je šampon, jak už jsem napověděla, a je to detox pro právě vlasovou pokožku, aby byla naprosto čistěnka, zbavená veškerých těch stylingových přípravků, prachu, mastnoty a tak dále. Ten detox je fakt skvělý. Úplně cítíte, jak ty vlasy dostanou jako takový krásný objem, taky ta pokožka je hezky čistěnká a tak dále. No a potom tady mám ještě se mi strašně líbí jednak ta vůně u tohohle šamponu a druhá jeho konzistence je taková jak med, on má i takovou barvu jak světlý akátový med a i ta konzistence je taková, takže ho stačí velmi málo a naředit právě tou vodou. Tak vám chci ukázat tady ten produkt, který je určený pro růst vlasů a hustotu vlasů. Jednak to teda samozřejmě tak nějak urychluje ten růst, ale co hlavně přidává to jakoby tomu skalpu té vlasové pokožce na energii a tím pádem to vyživuje kořínky. No a to je to gro toho, aby vlasy byly zdravé, protože tam to všechno začíná. Tady je to samozřejmě bez parabenů, sulfátů, ftalátů a syntetických barviv. A to je skvělá věc, to samozřejmě i tenhle šampon, takže máte jistotu, že nedává to prostě na ty vlasy a ten skalp nic špatného. Je to opravdu plné vitaminů a vyživujících látek, takže naprosto skvělá věc. Stříká se to přímo do pěšinek ráno i večer, takže prostě do každé, nebo každé, uděláte si prostě těch pár pěšinek, nastříkáte to tam. A pak zase jemným způsobem mnete ten skalp, masírujete. A pak už upravíte vlasy běžným způsobem, jak jste zvyklé. Pokud je to večer, tak vlastně než půjdete spát, tak to uschne. No a další věc, kterou vám právě chci ukázat, není pro mě, ale pro moji mamku. Kdybyste slyšeli ruch, ale si dělá kafe. A tohle je Plantur 39, je to fitokofeinový šampon. Pan doktor Wolf to vynalezl už v roce 1905. Tenhle šampon právě pomáhá, posiluje a aktivuje vlasové kořínky už právě při samotném mytí. A tenhle šampon je skvělý pro lámavé a jemné vlasy. Je totiž o to, že u ženy ve věku do menopauzy máme dostatek estrogenu, který pomáhá pevnosti těch vlasů. Ale v momentě, kdy proběhne menopauza, tak klesá ta hladina estrogenu a naopak stoupá hladina testosteronu. Takže ty vlasy jsou čím dál jemnější a křehčí. A tenhle šampon je skvělý na to. Já se teda přiznám, že já jsem ho kdysi objevila jako ve Švýcarsku a strašně mě to jako zaujalo, jako ten kofein. Tehdy se ještě jako kofeiny do šamponu nepoužívaly a do kosmetiky, dneska už je to celkem dost trend. A já jsem si říkala, ne, to musím vyzkoušet, tak sice píšu, že je to jakoby tak nějak jako kolem té menopauzy, ale tak já to zkusím, je to jinak německý výrobek, koukám. No takže jsem si koupala jak šampon, tak jsem si koupala ještě k tomu i takový jako elixír, který právě se zase stříká k těm kořínkům. A musím říct, že teda to fungovalo naprosto skvěle. Ten elixír, tam jsem i cítila to fungování, že jo, že jsem cítila prostě jako něco, že se děje v té vlasové pokožce po tom, co jsem to nastříkala. A celkově prostě ty vlasy jsem měla jako takové pevnější, takže možná samozřejmě můžete zkusit i vy, které ještě v menopauze nejste, máte jemné vlasy křehké, které se vám lámou. A tak tohle je taková libůstka. Mějte se krásně a budu se těšit na vaše komentáře, co dalšího by vás zajímalo. Ahoj!